No, rozhodli jsme se udělat deskové hry pro děti, aby taky nekoukali furt do těch mobilů, že jo? Aby si vyzkoušeli takový ty šachy, dámu, ale dneska je těch deskových her takový množství, že se k tomu člověk jen tak nezorientuje. A proto je tady čtvrtek v Dčku, kdy od 1 do 5 hrajeme deskové hry. Rozvíjí to kombinatoriku, logiku, strategii, prostě to, co člověk normálně u těch her používá, potřebuje. Hrajou tady malí děti, někdy od 4-5 let až po 15-letý, skoro dospělý, že? A, takže přijďte si s náma zahrát a ve čtvrtek v Dčku. Pak se mění špital za ta zasud. Co to ještě vidí? Asi. Takže přijďte si s náma zahrát a ve čtvrtek v Dčku.